Ano, přátelé, ano. Sledujete záznam setkání cihlářů odborářů v Mimoni. Desítky mladých pracovníků se setkali, aby se poučili z krizového vývoje. Předáci, odboráři, ale i kulturní ataše. Alegorické vozy, vše bylo připraveno, aby skvostně přece vzalo to, co si už jednou určilo jako cíl. Vítáme cihláře odboráře. Já bych na počátku úvodem, než předám slovo, chtěl tedy ještě jednou co nejsrdečněji z celého srdce přivítat všechny vzácné odboráře, kteří přijali pozvání. Ovšem kontrarevoluce ani v cihlářství nespí. Zatímco desítky mladých delegátů upevňovali své svazky, kontrarevolucionáři chystali spiknutí. Sledujete archivní záznam tajné kamery státní bezpečnosti, která zachytila mladou skupinku těch, kteří chtěli ničit budování naší země. Na Osploušnici, aby se přichystali, za 5 minut bude přistaven autobus. Bez vnější podpory vidíte, že obyvatelé Mimoně se do této protiakce nezapojili. Přesto však hanebná akční mládež nastoupila do autobusu a nechala se odvést směrem uzavřený vojenský prostor. Shromáždění je povinné, sejděte se. Takže Pepek Skokovič, který zatím radí Kormidelníkovi. Tak nyní sledujeme porušení zákazu stání na zákazu zastavení a zákazu zastavení. Takhle bych rozkroužil, protože my se budeme prodírat Hustingsovi, takže ponesete tu loď a musíte jít doleva, doprava. Pár důležitých věcí. Ten, který si sedne dopředu, tomu se říká háček. Má to háček, ten s tím nic nenadělá, jo. Ten sedí prostě vepředu a čeká, co ten zadáček vymyslí. Teď bych se teoreticky zeptal, ať nějak zatím, hele, přimuřte oči, ať nevidíte odpovědi, nebojte, zavřete oči a ruku nahoru, kdo už byl na vodě. Počítá si z 10 let. Dobrý, ruce dolů, otevřte oči, je to dobrý, všichni jsme zkušení vodáci, já se průjezdu vojenského prostoru nebojím. Upozorňuji děvčata, co mají delší vlasy, že během zájezdu není možnost odskočit si ke kadeřnicím nebo podobně, aby zvážili porost na hlavě, protože porost... Vy jste dlouho nebyli cvaklí, že? Zavidíš! Speciální potápěcký tým, který většinu času trávil pod hladinou. To mi nevadí, já piju vodku. A nyní již několik odtajněných fotografických záznamů těch, kteří projeli bez povolení celé vojenské území. Vedl je Pepek námořník. Pod záminkou sportovního vyžití a dovozu kubánských banánů nakonec naskákala do těchto speciálně americkou stranou vyvinutých lodí, aby pronikla přes neprodyšné zátarasy vojenského mimoňského prostoru a plavila se do zakázaných území. Tajné motáky, které odtrhávaly se svými úkoly z posledního mostu ještě v civilním prostoru, byly tak navždy zbaveny pohledu pracujícího lidu. A to jsou oni, svolavatelé celé reakční akce. O to větší tíživé zjištění bylo, že i členky Svazu žen nakonec podlehly svodům imperialistů a vnořili se do chladné Ošploušnice. Vidíte až proradnou radost v očích všech. Kdo minul cíl, byl již v zajetí vietnamských rýžových polí a navždy pohlcen jícnem rozvodněné Ošploušnice. Nakonec všem, kteří se k hanebnému činu přiznali, vysušili se a vrátili se, bylo postaveno památečné sousoší, které bude navěky zdobit centrum Mimoně a oslavovat tak letošní sjezd cihlářů odborářů. Blaničtí rytíři. Stavba sousoší, do kterého se pustila celá desítka odvážných cihlářů, bylo nakonec korunováno příjezdem samotných hrdinů spících v naší hoře.
A nás těší, že základy hory Blaník jsou vybudovány z pevného porotermu, který navěky odolává a chrání naši hrdinné bojovníky. A to jsou oni. Svatý Václav se Svatozáří a jeho tisícehlavý dav největších hrdinů národa. Již přijíždějí. Krásný alegorický průvod, kterým nakonec dekorovali slavnostní sousoší, a zde již památečná fotografie, která bude zapsána do mimoňské kroniky dalším generacím. Přišli však, přátelé, i zasloužené chvilky oddychu. Rokování, bratrské rozhovory mezi všemi odboráři, zakončené větou pravdy o společnosti Wienerberger. Ano, jedná se o vynikající americkou castingovou společnost, která speciálně s našimi hosty natočila muzikál Popelka. Ale blíže již k samotným závěrům našeho reklamního spotu. Hej, břízo bílá, skloň se Počkej, kamene, stůj ty bejku. Poslouchej, ty stojíš na místě, ujížděj ty stromy, jo? Abys nemusel běhat daleko. Přece my se nebudeme tahat, to je ve studiu. Normálně vyjedete sem, takhle vyjedete, no? Tak, připraveno, takže kůň jenom pohyb na místě, krásně si vyjel, ale nikam neutíkej. A tyhle a usínáš, jo? Takže po druhý, ticho, ptáčci, vítr, můžeme. Hudba, zvuk, světla, kamera. Jedeme. A co tě do nosu trefí? Dobrá. Stromy jedou. Stop. Víš smála, normálně se šouraj sněhem. A menší usíná, necul se, jo? Je to opravdu nechceš, musíš. Takže po třetí a naposledy, jo? Světla, hudba, zvuk. Můžeme, jedeme. A co tě do nosu trefí? Dobrá. Stromy ubíhají, dobře. A teď ořeši, mrz. Do nosu ty bejky. Dobrý, máme to. Rozárko, myslíš, že sním? Juráčku, myslíš, že mohu? Co tam klučeš hlavou dosti, prosím tě? Ježíš, on je zas oblečenej v tom. To nemusíš, prosím, to nemusíš. Já vím, že to baví, ale Karolco, víš, ona, tohle to je Popelka. No. Když takhle slovo, ty jsi moudrá, otoč, kdyby zas kloukina, jo? Tak. Ale dobrý, pohyby nádherný, ale jiná. Já měl dělat loutkový, mám dřevo, v pohodě. Jedeme, nic se nedělejte, to je můj problém. Po druhý to pojedeme. Hudba, světla, mořížci, Popelka, dobrý, úsměv a romantika. Jedeme, světlo, můžeme? Druhá scéna po druhé. Rozárko, myslíš, že sním? Juráčku, myslíš, že mohu? Rozárko, myslíš, že smím? Světla, klapka. Třetí scéna po druhé. Jedeme, počkej, nespěchej, teď cesno. Běží nazad. Stop, počkej. Tam to máme utržený. Ale dobrý to bylo, pojď, dobře si vyběhá. Hele, vydrž, to jsou dlouhý schody jako blázen, jo. Ty prostě, když říkáš, ty mačo, tam, ale to se mi vyplatí. A teprve vyrazíš, jo. A za 15. Bota, drž. Maťa, drž. Dobře, princ je 4 hodinky, připraveno, máme. Dobrý, takže, jinak dobrý, výborný. Princ oluděnej, nádherný, dobrý, Elibíček. Klapka. Třetí scéna po druhé.
musím na ples, snad to stihnu do půlnoci. Bim, bim, ty bejku, bim, bim. Pota. Výborně, výborně, výborně. To asi vystřihneme jednoho. Hudba, světla, kamera, zvuk. Ta scéna. Princ pomalče. Budu se ženit, říká si princ. Hele, není to kůň? Je to kůň, vyskočím si na něj. Ty, dobrý, drž hlavu. Princezna běží. Jo, je to její bota, pojď nahoru, taky skáčeš. Jedete oba. Jsi takový. Máš podpatky. Výborně, nahoru, výborně. Dobrý, držte hlavu. Výborně. Kůň. A běžíme, jo. A libíček vybíhá, potomacha. A běží, hodiny běží, hrad běží. Běžte, ty máš hodiny do průvodu, ano, ano. A všichni za nima a hurá. Velký kolo, hodiny běží, přesýpací, běží. Stromy běží, všechno běží. Za nima běží. Velký kolo, boty běží. Boty nemají boty, aha. Boty běží. A závěrečný kolo, přátelé. A všichni kolem prince s princeznou, pojďte dopředu, závěrečná scéna, detail, radost, ženíte se, máváte, výborně. A jdou ty kluky, Popelka, už brzy na HBO. Jo, máme to na hodinky. Kam dnes půjdeš spát, až sníh a mráz dá loukám plášť. Sám se začnu bát. Hej, břízo bílá, skloň se níž. Dej táčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid. Můžu pak mít. Já pak můžu jít a v duši klid. Můžu pak mít. Tolik z dnešního týdeníku a příště se s vámi, milí posluchači, těšíme na odborářských rekreacích. Naschledanou. Kde pak ty ptáčku místo máš.